Začátek školního roku se v Otrokovicích netýká pouze základních škol, ale do lavic usedají žáci a studenti gymnázia a střední průmyslové školy. Právě středoškoláci tvoří významnou část školské mládeže a obě zařízení se tradičně setkávají s velkým zájmem o studium. Například Otrokovické gymnázium si na rozdíl od minulých let může ze zájemců o studia vybírat ty nejlepší. Jsme na začátku školního roku, musím říct, že jsme v podstatě velice spokojení, protože jsme naplnili bezproblémově oboje první třídy obou studií, to znamená jak čtyřletého, tak osmiletého, máme ty tři plné, tak jak povolil krajský úřad. Samozřejmě po všech stránkách jsme byli i spokojeni s maturitami, byť někteří žáci tu profilovou část, kterou považujeme stále za těžší než tu státní, nezvládli, ale teď 1. září už to bezproblémově dosáhli. A samozřejmě se všichni ti, kteří měli zájem, dostali na vysoké školy, na mnohé prestižní, takže z mého pohledu, z hlediska vzdělání, spokojenost. Pokud jde o jakoby novinky, tak tady máme letos americkou asistentku Brianu Adams. Musím říct, že mě překvapuje, protože je neobyčejně vstřícná, milá, už z žáky byla na kole v Babicích, kdy jela poprvé po 10 letech na kole a zvládla to. Snaží se zapojit do všeho, do čeho může, takže z žáky pojede i na osobnostní kurz a chce jít do Prahy. A říkám, z mého pohledu jsem velice překvapen, protože zrovna včera jsem šel po schodech a zbavil jsem se s předsedy, kteří přijeli z jiných škol a někdo mě klepe na rameno a říká, promiňte, a byla to ta Američanka, která tady je 4. den a zná i slovíčka tohoto typu, když potřebuje uvolnit místo na schodech. Takže jsem velice příjemně překvapen. Střední průmyslová škola Otrokovice otevřela letos už tradiční výuku maturitních předmětů, především chemického charakteru. Velký zájem je však o i učňovské obory. Škola disponuje kvalitním zázemím nejen v učebnách a odborných pracovištích, ale její studenti si pochvalují i kuchyni či kvalitu ubytování. V letošním školním roce jsme přijali 170 nových žáků do prvních ročníků, což je větší počet než v loňském roce. Ukazuje se, že o naši školu se zvyšuje zájem, ať už o naše řemeslné obory učňovské, anebo i o naše maturitní obory. To znamená, zpátky pokud zhrnu celou naši vzdělávací nabídku, tak jsou to především chemické obory, ať už maturitní v podobě aplikované chemie, anebo učební obor gumař plastikář, ve kterém velmi výrazně spolupracujeme právě s firmou Continental Barum, ale také dalšími firmami. No a potom jsou to všechny strojírenské obory, které máme, počínaje maturitním oborem silniční doprava a dále potom samozřejmě učební obory ve smyslu automechanika, autokarosáře, autoelektrikáře, instalatéra. A potom nesmíme zapomenout samozřejmě na ty naše další obory, ať už jsou to stavební obory, anebo velmi navštěvovaný obor kuchař-číšník. Které z těch učňovských oborů takzvaně nejvíce táhnou? Tak v poslední době je to právě založené na tom, jak spolupracujeme s jednotlivými firmami při náboru tady těchto žáků a jaké uplatnění naši absolventi potom v těchto firmách nacházejí. To znamená, největší tahák v této chvíli je právě ten 3letý učební obor gumař plastikář, ve kterém už teď v této chvíli máme 28 žáků v prvním ročníku, čili plno. Při příležitosti zahájení nového školního roku jsme se rozhodli udělat takovou novinku, a sice zavázat se jako pracovníci školy, jak budeme fungovat, jak budeme vystupovat, ať už vůči ostatním zaměstnancům školy, anebo vůči žákům. Tuhletu tabuli celou jsme podepsali takovým netradičním způsobem. Chceme si hrát, přece jenom jsme ve škole, takže jsme ji podepsali otiskem dlaně každého z našich pracovníků. Ze střední školy se pojďme podívat na ty nejmenší. Mateřská škola Otrokovice letos opět přijala děti všech uchazečů a přitom jí ještě několik míst zbylo. Na 7 samostatných odděleních školka tradičně nabízí pestrou paletu předškolních vzdělávacích programů. Jako loňský rok i letos nabízíme v každém zařízení Mateřské školy Otrokovice výuku angličtiny u předškolních dětí, předplavecký kurz u předškolních dětí, skoro ve všech školkách budou už letos školy v přírodě. Nabízíme samozřejmě logopedii, takže existují, nebo máme zavedeny takzvané logopedické kroužky, kde školené logopedky vlastně s dětmi dělají nápravu řeči. Budeš
Ale to jsou stavy, ještě ne úplně plné, protože několik dětí se nám odstěhovalo, takže můžeme nabídnout ještě několik posledních volných míst v mateřské škole, takže rodiče, kdo potřebujete, klidně přijďte a vyhovíme vám, ale jinak je to v pohodě. Nastoupili jsme radostně, samozřejmě ti malí, trošku slzičky byly, ale nejenom děti, i dokonce maminky, ale to se všechno urovná a všechno to bude v pořádku. Letos jsme se zaměřili na respektování individuálních zvláštností u dětí, takže nebereme děti jako všechny, že jsou všechny stejné, ale snažíme se prostě najít v těch dětech to dobré a aby jsme opravdu rozvíjeli to, co je v nich dobré a co je v nich vlastně ještě schované.